tady jsou boringy, na prostředek a pak pravé. Volno! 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 Tak viděli, jo, že jsme to zmákli. Co my? Že? Viděli, že jsme to zmákli, tak jdou do prdele. Jo? Před náma loď. Loď na jedné. Motorák před náma. Na 11. loď. Přistávání a to je inženýr. Já potřebuji, kdybyste se podívali tam o tom, kde je ta hranice, zelená boja tady napravo. No, tady je červená. Před náma červená. Červená na 11. Bojka. Tam je ta velká boj. Nejde? Rovno se jede. Počkej, ještě tady je tady červená, i vzadu je červená. To jsou různý kuplavy do těch všechno do přístavů. Ale to nevidím zatím. Tam je až. Tam je zelená. No zelená, pravobok. Jo. Jo. Tu slepej. Jo, je tam, tady. Na třetí. Na 3. hodině. A my vyjíždíme z kurva, zleva nebo zprava v Evropě?